Čus lidi, vítám vás u druhého dílu z DLCčka The Hideaway. A samozřejmě, že to je několikátá epizoda, ale to není důležitý. A teďko jsme tady nahoru šli, už jsme se tu dívali v předchozím díle. A s tím, že dole je vlastně ta pec. A už jsme prošli pravou stranu, teď musíme projít tady tu vrchní levou stranu. Tady jsem si všimnul, že tu jsou desky, bo bylo jasné, že musíme někam sem. Tak. Musíme najít ještě asi víc těch gnomů, pravděpodobně, bych řekl. A protože potřebujeme ještě víc do té pece jít. No a tady mřížka. To nic není. Okay. Nějaká páčka. Okay, cool. Dobrý, dobrý. Minecart tady nějaký. To je plachovka s bodkama. Ha. Zajímavý. Tak, zamčený dveře. Ty budu muset otevřít. Tady nahoru asi nejde jít. Zatím. What the hell? Ježiši. Oh, fuj, v tom byly krysy. Jak? Hey, what's up, homie? Pojď. Stůj! Laví daví. Tak. Máme dalšího friendou. Cool, teďko teoreticky ho budeme moc hodit možná. Nice, to by se hodilo. Ten minecart možná budeme... Můžeme rozrazit ty dveře? No, nevím. Leď! Díky, kámo. Tak jo. Typu, že jakmile uděláme tohleto, tak potom se asi spustí nějaký mechanismus tam dole u té pece a to nás spustí dál možná. Pokud jinak zním tak divně, tak je to protože... protože jsem stával před chvílí a ještě jsem nemluvil od rána. Takže hej. Každopádně, vypadá to, že do toho minecartu budu muset skočit. Možná. Nebo naň ho spíš jakoby. Ok, kokos, tady bude ale ten týpek zase určitě. Hyjo! Hyjo! Thank you.
To je cool. Teď se nějak musíme dostat zpátky. Ok, to by šlo. Takže minecart dole máme už. Teď ještě potřebujeme něco tady určitě. Tlačítko. Co to sakra? OK. To bylo... To je příběh všecko, toto hlavní, ne? Tohle je boss fight room. Hele, tady je Six. Takže Six zrovna teďka utíká přes boty. OK. Nepobral jsem, na co to tady máme, ale tak hej, whatever. Tak. Do prdele, vole! A cool, my žijem. Já bych řekl, že možná... Pojďme pomoct tlačit. Musíme to vytlačit tady nahoru. A pustit to dolů. Ale to bude asi moc těžký. Jo. To nevypadá, že by něco mohlo být. Možná nahoře jsem něco přehlídnul? To oko tam k něčemu je určitě. Tady do druhé místnosti nejde vidět, záměrně. Hold on a second. Počkat, možná už vidím, počkat. Ty tupče, proč stojíš ve... Oh. Protože teď si dívám, že tam nahoře je okýnko, když se kouknete. Tak. Tak. Jo, vidíte to tady. Otázka... Jo, jde to, nice. Cool, teď pustíme našeho frienda, nějak. Vypadá to, že budeme muset najít ještě nějakého homieho. Ty vole, tohle bude zas funny. Kurňa! Nice. Tak jo, ty jdeš se mnou. Pojď, potřebujeme osvobodit druhého týpka. A tady je. Pojdem. Jinak je tady tlačítko? Ne, to není tlačítko, to vypadá spíš jenom jako narážka. Nic, potřebuji vás dva, kde jste tupci, pojďte sem.
Hop. A stačí jeden. OK, cool, cool. Sakra. Go. Dvě a půl jde, boys. Dvě a půl jde. Kam zdrhnul? Hey homie, where you at? On se možná schoval dovnitř, já ho tam nevidím, počkat. No a tady je. A zase znova nahaněčka. Dop. Co to? Mám ho. Tak, teď rychle odsud, než nás zasype uhlí. Jo! Ah, shit. Nebudu muset ještě zachránit. Pojď. Pojď za mnou. Říkám, pojď za mnou. Tak já tě vemu s sebou. Chudák vůbec neví, co mám dělat. Ja. Shit, já taky nevím, co mám dělat. Ja. Tak pojďte, jdem vytáhnout ten minecart nahoru. Počkat, potřebujeme třetího. Čtvrtého. Kde jsi ty tupče? Pojď, jdem. Pojď. Jdeme. Tak, všichni chyťte všechno. Nice. Líbí se mi, jak zakomponovali tyhle vlastně ty gnomy do toho příběhu, do těch puzzle a tak, to je cool. Vlastně celý je to založený na tom, že vždycky máte sehnat si tři kámoše a potom udělat nějakou věc, co normálně neuděláte. Tak jo, nevím jestli tady něco je. A nebo to máme hodit dolů. Jo, víte co, my možná totiž potřebujeme nahoru jít tady. Protože tady tohle nevyskočíme. Ale tohle už bychom mohli vyskočit. Oh shit, nebo taky možná ne. Ne, je to tady, to jde vidět. Tu jsou tlapky. Tlapky, vole, ruce. Jsem chtěl říct rukavice, pane bože. OK, to vypadá, že to je konec. Hop. Hey, nice. OK. Nice. Minecart berem sebou, to tak vypadá. Tlačíme. Nebo ne, stůjte v tom. Nice. Hele, kokos, kde jsme teď? OK, tady už jsme byli minule, to vím, kde je. No a my jsme tady.
Jo, už vím, protože co si pamatuju, tak tam, když zmáčknu dole nějakou páčku nebo něco, tak ono to spustí dolů, je. Nebudem zkoušet jít po provaze, protože minule jsem skočil dolů, přitom mám pocit. Tak jo, to by mělo být všechno, uvidíme. Tak, dívejte na to. Skočíme sem, hop. Borci spadnou dolů. A jdem do pracovních táborů, pánové. Kde je ten poslední? To nebudou pracovní tábory, to je Disneyland. Z uhlí. Tak, jak moc se to přehřeje teďko? Už by to mělo být, jako teoreticky. Týpek se tu někde zdržuje. Okej. Jo, už se to přepeklo. Už je to v rudy. A tohle už se rozjelo. Počkat. Tak jo, podle mých výpočtů na stole dostane pryč. To vypadá nadějně. Bylo by cool, kdyby v tom třetím DLCčku jsme byli proti tomu týpkovi slepému, akorát on by neměl ruce. Protože vlastně mu i moje six usekla. To bylo mrtě. Hey, what's up, buddy? A shit, tohle vypadá divně. Hej, tady je zase tohle místnost. Nebyli jsme tady už nahoru? Ach, tady jsi. Oh shit, vás tady nějak hodně. Zase máme partu? Holy fuck. Já myslím, že to musíme posunout, oni to prostě, oni to zvednuli. Oh shit, vy tu máte nějaký rituál? Moc hezký. Tady myslím Six byla, ne? Nebyla tady nahoru? Ty psi se tu vyhřívají u ohně. Něco mi říká, že mají rádi oheň. Vytah. V tom vytahuje teďko Six, ne? Určitě. Ne, to je tato. Juuu. Moment, takže... Počkej, co? My už jsme teďko v té části... Počkej, co? Chceš mi říct, že jsme v příběhu Six jsme teďko teprve u bot? A v příběhu Kida už jsme, vole, v poslední části hry? Bro, what? A achievement and in the sight. OK. Pume. Konec DLCčka? Druhého? Teda? No, vypadá to, že jsme se tu asi chvíli zdrželi. Žádný úvod. To tak vypadá, že tady není. No, každopádně tady to dneska zapíchneme, protože už jsem dostal achievement, takže jsme to ukončili. A příště doděláme... Ne, příště nedoděláme to do DLCčko, příště začneme to třetí DLCčko a doděláme ho v dalším pak díle. A tím pádem ukončíme celý Little Nightmares. Tak jo, děkuji za sledování, doufám, že se nám tato epizoda líbila. Dneska to bylo docela jednoduchý, ne tak hrozný jak minule, když jsem nevěděl vůbec co dělat. Ale tak hej, stačí chodit okolo a dřív nebo později narazíte na nějakou věc, co dělat, takže hej. Dobré, díky, určitě hoďte koment nebo like, nemůžete dát odběr pro více videí a uvidíme se u dalšího DLCčka, popřípadě nějaké jiné hry, takže zatím čus.